Máme tady jeden z posledních týmů, který vznikl na letošním APLSu v Křižanově. Mluvili jsme, dali jsme tady s Petrem takovou statistiku, tak jsme říkali, že zhruba čtvrtina lidí chtěla dělat citace, zhruba polovina lidí chtěla dělat informační bezpečí a zhruba, myslím si, tak je třetina lidí, kteří do toho přišli. Ještě předtím, než si tam sami brainstormovali nějaká svá témata, tak chtěli dělat nějakou formu e-learningu. A to se týká i dalšího projektu, který představí Adélka Těžká a Markéta Kulíková. A ten projekt se zaměřuje na kritické myšlení, tak já předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové, vážení kolegové. My bychom vám chtěli představit další projektu, který vznikl v Křižanově, a to kurz metod kritického myšlení. Tady vidíte za mnou vlastně všechny členy našeho projektového týmu. Jedno bych zmínila, že naším mentorem je paní doktorka Iva Zadrživová. Tak, cílem toho našeho projektu je vytvořit e-learningový kurz metod kritického myšlení. Možná, že víte, co je e-learningový kurz, a možná ale, že nevíte, co jsou metody kritického myšlení. Že myslet kriticky znamená vlastně myšlení uchopit, podrobit nezelenému skepticismu a porovnat s tím, co už víme, co o nějakých rozdílných názorech a na základě toho pak zaujmout určité stanovisko. Možná, že jste se setkali s pojmem kritické myšlení v práci s pedagogy, kteří vlastně na základě určitých metod a postupů, které mají rozvíjet kritické myšlení, sestavují výukové programy pro studenty základních a středních škol. To znamená, že vlastně kritické myšlení není vrozené, ale zase mu naučit právě pomocí určitých postupů a metod. A my si právě myslíme, že kritické myšlení není důležité jenom pro studenty základních škol nebo středních, ale především pro studenty vysokých škol. A to je právě ten důvod, proč jsme se rozhodli tohle dělat. Takže můžeme se ještě na to podívat znovu. Tady ten kurz, což je hlavní, ještě vůbec neexistuje na vysokých školách. Proto ho chceme zavést, proto abychom zvýšili kvalitu akademických prací a protože máme odezvy od pedagogů. A možná jste si toho i všimli, když jste četli nějaké odborné práce, že ta kvalita je nedostatečná. Tak jakoby chceme něco udělat pro to, aby jsme zvýšili tu kvalitu a schopnosti studentů, které jim určitě budou ku prospěchu, až odejdou ze studií. A na koho vlastně ten náš kurz bude cíl? Primární cílovou skupinou jsou tedy studenti oboru informační studií a ekonomický na Masarykově univerzitě, a to především teda studenti prvního ročníku, a sekundární skupinou jsou potom ostatní studenti oboru ISK, studenti Masarykové univerzity celkově a potom odborná knihovnická veřejnost. A co ty studenti získají, pokud si ten náš kurz zapíšou a projdou jí úspěšně, tak se především tedy seznámí s těmi metodami a přístupy k rozvoji toho kritického myšlení. Naučí se vlastně používat v praxi, rozvinou své umění argumentace a naučí se vlastně kreativně zacházet s textem. Naučí se, jak si při čtení odborného textu odníst co nejvíce svého čtení a především, jak jako zkvalitní se obsadní těch závěrečných a seminárních prací. Potom po úspěšném absolvování by měli získat certifikát, to by mělo vydávat náklid a doufáme, že bude nějaká kreditová dotace toho kurzu. A co se týče toho, jak celý kurz budeme realizovat, bude to samozřejmě na základě modulu a umístíme ho na kurzy knihovna.cz, což je taky abysátský projekt zemského roku, určitě znáte knihovna.cz. Bude se skládat standardně z 12 modulů, které budou podpořeny interaktivními prezentacemi, textovými studijními oborami. Budou tam úkoly, testy, průběžné i závěrečný test.
No a vymysleli jsme si tady průvodce pro ten kurz, a teď samozřejmě jako bylo nějak zábavné. A přes takový malý můstek jsme si přiřadili 3 zástupce kriticky ohrožených zvířat. Už pracujeme na tom, jak budou vypadat, budou tam animace a tak dále. No a první běh bychom chtěli spustit už teď na jaře v rámci předmětu psaní odborných textů, který taky vede paní doktorka Zadražilová a který je vypsaný pro studenty prvního ročníku bakalářského studia na ESKU. A na KISKU a druhý běh už bychom chtěli realizovat na podzim pro všechny studenty Masarykovy univerzity. A pak tady samozřejmě musíme uvažovat o tom, že kurz umístíme na ELF. Takže když se do něho budou chtít zapsat studenti, můžou ho najít na ELFu a ten, který vlastně rozběhneme na kurze na CZ, tak bude potom cílen na výborníky. A tady jsme si pro vás připravili ukázku jednu metodu z kritického myšlení, kterou je tzv. T-graf, který se používá pro argumentační eseje. A je to úplně prostá metoda srovnávání pro a proti, která vás může přivést k závěru, na základě kterých můžete psát své práce. Takže tady si třeba vymyslím na téma, jaké jsou výhody a nevýhody čteček elektronických knihovnách. Můžete si třeba říct, že knihovna cílí na mladé čtenáře, láká do knihoven, ale zase je tady otázka autorského práva a jeho řešení. A z toho vám můžou vzniknout vlastně zajímavá témata, nebo zjistíte jenom to, kam chcete tu vaši práci nasměrovat, čím jako bude prospěšná. Tady u té metody se můžete, nebo zamýšlíte se sami a nehodnotíte relevanci nápadu, které vás napadnou. Vlastně, až vám z toho něco vyjde, tak to vyjde a můžete se ptát i odborníků nebo hledat na internetu. Takže je to určitě dobře využitelné, že to toho využijí. A to je všechno, takže vám děkuji za pozornost.